Víte, že kandidátka na prezidentku profesorka Nerudová utrácela sta tisíce z veřejných peněz za umělecká díla pro svou rektorskou kancelář? Víte, že ekonomka Nerudová neváhala utrácet veřejné peníze u kouče, který vysvětluje klientům, jak funguje jejich vnitřní vesmír. A víte, že za jejího vedení neměla škola, kterou řídila dostatečně účinná opatření proti plagiátorství a podvodům při studiu? Pojďme na to. Tomu, kdo sleduje politickou situaci, patrně neunikla válka Blondín, která vzplála mezi bývalou moderátorkou České televize Světlanou Vitovskou, ambasadorkou pochodu za demokracii a kandidátkou na prezidentku Danuší Nerudovou. Ta nebyla ambasadorkou pochodu za demokracii, ale jen hostkou spoluorganizátora průvodu. A ambasadorce Vitovské vadilo, že hostka Nerudová šla v průvodu pochodu za demokracii v čele. Ku podivu ani jedné z nevadí, co píše spoluorganizátor pochodu Sokolovský primář Straka o prezidentu republiky. Přečtěte si. Tolik slova člověka, kterého Danuše Nerudová označuje za svého kamaráda. Urážky hlavy státu nevadí, Ovšem, když jde o místo v čele průvodu, je nutné se ozvat. A to pak lítá peří. Danuše Nerudová totiž kandiduje na prezidentku, stejně jako favorit současného partnera Vitovské, generál Pavel. Ale o tom to prý podle Bitovské není, myslím, ta hádka v čele průvodu. Jak říká, akce měla být apolitická. Danuše Nerudová toho v těchto dnech stíhá hodně. Zúčastnila se oslav 17. listopadu, zveřejnila klip se svým synem, beseduje a setkává se s občany, třeba i doma v Telecí. A zahájila další fázi své volební kampaně. Poslechněte si. Pojďme nastartovat Česko. Právně. Jsem odhodlaná přesvědčit voliče ze všech koutů naší země, že mám jasnou vizi, a budu změnou, která nastartuje Česko. Nezaznamenali jsme, že by profesorka Mendelovy univerzity Danuše Nerudová měla na své bohaté předvolební aktivity v zaměstnání nahlášené volno nebo dovolenou. Přitom profesorka Nerudová je placená námi daňovými poplatníky hned několikrát jako akademická pracovnice jako vedoucí ústavu účetnictví a daní na Mendelově univerzitě, k tomu je garantkou tří předmětů, sama přednáší a vede cvičení předmětu mezinárodní zdanění. Dále je členkou kolegia děkana, vědecké rady, několika programových a oborových komisí a rad Mendelovy univerzity a také členkou dvou redakčních rad dvou vědeckých časopisů. Semestr je v plném proudu a prezidentská kampaň také. Buď je Danuše Nerudová turbožena, nebo by měl stát zkontrolovat, za co se na veřejné Mendlově univerzitě profesorům vyplácejí peníze. Základní plat profesora na její fakultě se pohybuje kolem 50 000 korun měsíčně, bez příplatků. A na vysoké veřejné škole je placen z peněz daňových poplatníků. Danuše Nerudová se prezentuje jako člověk, který má čisté svědomí a vždy dělal řádně svou práci. Pokud se vyskytne pochybení, vždy za něj mohou jiní. Za nákup lampy ve tvaru koně do její pracovny v ceně 100 tisíců mohl architekt. Za turbodiplomy, které se za jejího rektorování na fakultě, kde vedla katedru vydávaly, mohl děkan. Paní rektorka totiž byla podle svých slov jen hajný, který chytal pytláky. O tom, jak vypadalo udílení turbodiplomů v Brně za rektorování Danuše Nerudové a jak její působení zhodnotil Národní akreditační úřad, vám řekneme za chvíli. Ale teď vám ukážeme, jak vypadaly nákupy rektorky Nerudové v oblasti umění. Jestli pak víte, co nyní profesorka Nerudová vyčítá současné vládě? Že si nehlídá náklady. Já v první řadě bych vládě doporučila, aby přehodnotila výdajovou stranu státního rozpočtu. Ano, já hovořím o tom, že je potřeba překopat v podstatě výdajovou stránku rozpočtu. A víte, jak náklady hlídala profesorka Nerudová? Klíčové pracovníky univerzity nechala koučovat. V tomto případě tím myslíme, že za peníze daňových poplatníků svěřila vybrané zaměstnance univerzity do rukou hned tří koučů, kteří měli zajistit jejich osobní rozvoj. Jeden z koučů se například zaměřuje na kariérní restart nebo prevenci syndromu vyhoření. Druhý pomáhá s objevováním vnitřní motivace a vysvětluje klientům, jak funguje jejich vnitřní vesmír. Smlouvy se pohybují v řádech tisíců. Platíme my. Ze státního přece krev neteče. Ale to není všechno. Kromě osobního rozvoje dbala také rektorka Nerudová na prostředí ve své kanceláři. Vedle neobvyklé lampy jejíž zkrášlila také obrazem s názvem Number One, zakoupeným za 423 500 korun a od jeho autora brněnského malíře Petra Kvíčely a jeho firmy Kvikvy objednala profesorka Nerudová i dekorativní předměty. Také za 423 500 korun. A jestli pak víte, jak to mají Nerudovi s panem malířem Kvíčalou. Stali se přáteli a Petr Kvíčala podporuje Danuši Nerudovou, kudy chodí. Tak co myslíte, utratili by manželé Nerudovi 850 tisíc korun za obraz number one a dekorační předměty Petra kvíčely ze svého? Nevím, ale z našeho to šlo paní rektorce velmi dobře. Ale vraťme se nyní k turbodiplomům, které byly udělovány na univerzitě za jejího rektorování. Univerzita kvůli tomu přišla o akreditaci pro doktorantské studium ekonomie. A paní profesorka za nic nemůže zrovna v tomto případě a i v celé řadě dalších, uh, jsem byla uh, hajný který chytil pytláka. Nejprve si připomeňme, co se na univerzitě za rektorování Danuše Nerudové dělo. Na situaci jsme v Aby bylo jasno upozornili začátkem letošního roku. Jak studium doktorátů v Brně probíhá? V podstatě je to hračka. Podle německé společnosti, která má s Mendlovou univerzitou uzavřené mnoha milionové smlouvy o studiu zahraničních studentů, nemusí studenti navštěvovat žádnou výuku, skládat žádné průběžné zkoušky, ale stačí, když napíšou dva souhrné texty a doktorskou práci. Firma také klientovi, studentovi pomůže s volbou tématu práce. Zároveň zdůrazňuje, že i když musí být doktorská práce psána anglicky, Mendelova univerzita úroveň znalosti angličtiny nijak neřeší. Firma proto svým klientům nabízí, že bude komunikovat s pedagogy univerzity na místo nich. Je otázkou, co si máme představit pod prohlášením, které slibuje, cituji, vzhledem k tomu, že si diplomovou práci píšeme sami a k profesi máme blízko, nemají naši kandidáti žádné problémy. Konec citátu. A že bude mít německý turbodoktor svůj PhD titul z Brna a ne z Berlína? Podle agentury žádný problém. U doktorátu se přece nikdo nedozví, odkud pochází. Agentura se na svém webu chlubí krásnými videi, na kterých nadšení absolventi klienti přebírají doktorát podepsaný rektorkou Nerudovou v aule Mendlovy univerzity. A tak jediné, co se nedozvíme, je cena celého rychlodoktorátu na klíč, ale typujeme na 10 000 eur. Sami studenti jsou podle videa velmi spokojení. Doktorát je prý v Německu potřeba, pokud chcete zasedat ve správních radách menších firm. Mimochodem, reklamní video, ve kterém absolventi hovoří výslovně o Mendlově univerzitě, je poněkud nelogicky zakončeno záběrem na Pražské Karolínum. Ale o tom zase někdy jindy. Cenou se ovšem netají druhá, tentokrát rakouská společnost, která na Mendlově univerzitě svým klientům doktoráty zajišťuje. Ta ve svých propagačních materiálech nabízela studium za zhruba 605 tisíc korun. Mendlova univerzita z toho přitom měla dostat zhruba jen pětinu. Klient toužící po doktorátu v Brně si kupoval celý balíček. Kromě zprostředkování studia mu firma zajišťovala publikaci povinného článku i účast na konferenci Mendlovy univerzity. Schrňme to. Mendlova univerzita v Brně je beřejná vysoká škola, financovaná daňovými poplatníky. Spadá pod ministerstvo školství České republiky. Za premiéra Babiše, ministra Plagy a pod vedením rektorky Nerudové univerzita uzavřela mnoha milionové smlouvy s německou a rakouskou agenturou o doktorandském studiu pro zahraniční studenty. Doktorské práce se podle odborných serverů ukazují být plagiáty. Ke studiu doktorátu prý univerzita neprověřuje angličtinu. A na titul doktor stačí pětkrát navštívit Brno. A paní profesorka, tehdejší rektorka. Takže skutečně tady jsem hajný, který chytil pytláka. A uzavírání smluv je v gestci fakult. To je verze profesorky Nerudové, kterou uvádí, když se jí novináři ptají, proč za jejího vedení přišla univerzita o akreditaci pro studium ekonomického doktorantského oboru. Ovšem, Národní akreditační úřad pro vysoké školství říká něco jiného. Cituji. Vysoká škola nemá dostatečně nastaven funkční vnitřní systém zajišťování kvality. Vysoká škola nebyla schopna vyhodnotit v systému jako značně rizikové, že značný počet studentů doktorského studia končí studium za dobu výrazně kratší než je standardní doba. Vysoká škola nemá dostatečně účinná opatření proti úmyslnému jednání proti dobrým mravům při studiu, zejména proti plagiátorství a podvodům při studiu. To vše se dělo za rektorování Danuše Nerudové, tedy v době, kdy ona za univerzitu zodpovídala. A mimochodem, to vše se dělo na univerzitě, kde dříve působila nejen jako rektorka, ale také jako prorektorka. A to vše se dělo na fakultě, kde byla ona sama vedoucí katedry, kde nějakou dobu působila jako proděkanka. Tak co myslíte, bude Danuše Nerudová tou změnou, která nastartuje Česko, jak ona sama slibuje?